Ahoj, dnes vám ukážeme čtyřhvězdičkový wellness hotel Step, oázu relaxace, ale i sportovních aktivit v pražských Vysočanech. Hotel nabízí útulné pokoje s klimatizací, televizí i minibarem. Vybrat si můžete variantu Economy, Standard a pro ty nejnáročnější Deluxe. Největším lákadlem je ale vodní a saunový svět, kde si můžete zaplavat v bazénu o délce 25 metrů a pak si jít odpočinout do sauny finské, finské krbové, solné, bylinkové, ceremoniální nebo dokonce do sauny medové. Slyšíte dobře, 6 druhů saun. To budete vyhřátí. Snídaně jsou zde podávány formou bohatého bufetu, ze kterého si vybere úplně každý. No a pokud zvolíte ubytování v pokoji Deluxe, budete mít v ceně i nabitou čtyřchodovou večeři. Nemusíte se bát, že byste ji nespálili. Sportovní vyžití ve stepu je téměř nekonečné. Můžete si zahrát tenis, badminton i squash, nebo trénovat na indoorových golfových odpalištích. Unikátem je panoramatický golfový simulátor, jediný ve střední Evropě. Ve stepu se můžete ubytovat až na 14 nocí a já myslím, že to bude tak akorát.